Současně s ním se rozezvučily sirény a začaly se sjíždět požární jednotky z širokého okolí. Příčinou bylo propuknutí požáru průmyslové haly ve firmě Grupo Antolin. Hoří jedna z hal, která byla vlastnictví Grupo Antolin, jedna z těch zadních. Pokud jim tak ta hala, kde se vyrábí polyuretany, které způsobují při hoření tady ty tmavé kouře. Zatím probíhá hašení polyuretanových desek v hale a snažíme se dostat požár pod kontrolu. Byl vyhlášen čtvrtý požární poplachový stupeň a občané byli o situaci informováni městským rozhlasem. Okolí požáru zabezpečila státní a městská policie, protože hrozilo ohrožení výbuchy, které oheň provázely při hoření polyuretanových materiálů. Muselo být přerušeno vlakové spojení do Liberce a nasazeny náhradní autobusy. Předběžně odhadovaná výše škody je přes 100 milionů korun. Lípa muzika střídá nejenom žánry, ale také zajímavá koncertní místa.